A nord del lago di Galilea e ai piedi del Monte Hermon, oggi si trovano le ruine. Na sever od Galilejského moře a na úpatí hory Hermon se dnes nacházejí trosky jednoho města z Ježíšovy doby, Cezarea Filipova, která je důležitá setkáním Ježíše s učedníky. Kdy mistr po určité době, kdy procházel zemí a byl se svou putovní komunitou na cestách, se ptá učedníků a chce zjistit, co si o něm lidé myslí, o tom, co učinil a o tom, co říká. Pak se v určitou chvíli uzavírá tento kruh a ptá se učedníků, a za koho mě pokládáte vy? A my víme, že v tento okamžik odpověděl Petr, který uprostřed učedníků pronáší, ty jsi Kristus, čili Mesiáš, syn Boha živého. A tak Ježíš po této slavnostní Petrově odpovědi říká, blaze tobě, Petře, protože ti to nezjevilo tělo a krev, ale můj Otec v nebesích. Takže to řekl skutečně z vnuknutí. A bezprostředně po této události Ježíš začíná vnímat, že učedníci mají v něho důvěru, že mu věří. A tak nastala chvíle, kdy se má zjevit. Protože jedno je jisté, Petr rozpoznal Ježíše jako Mesiáše Izraele. Ale zároveň vůbec nepochopil, co to znamená být Mesiáš. A to vidíme na tomto úryvku, v 16. kapitole Matoušova evangelia od 21. verše dále. Od té doby začal Ježíš ukazovat svým učedníkům, že musí jít do Jeruzaléma a mnoho trpět od starších, velekněží a zákonníků, být zabit a třetího dne vzkříšen. Petr si ho vzal stranou a začal ho kárat. Buď toho uchráněn, pane, to se ti nemůže stát. Ale on se obrátil a řekl Petrovi, jdi mi z cesty, satane, jsi mi kamenem úrazu, protože tvé smýšlení není z Boha, ale z člověka. Ježíš tedy mluví o utrpení a o tom, co se s ním stane v Jeruzalémě. Je to první zvěst o Ježíšově umučení. Mluví o tom, že bude odmítnut, zavržen, umučen a nakonec ukřižován. Ve skutečnosti Ježíš mluví i o třetím dnu, o vzkříšení, ale to už Petr ani neposlouchá a říká, pane, pro smilování Boží, takhle přece nemluv. Vždyť je všechno v pořádku, všichni nás přijímají, to si měl nějaký zlý sen. A bere ho stranou, aby ho pokáral. Ale na to následuje Ježíšova reakce jakožto mistra. Opíso mu. Běž za mě. Ježíš na to reaguje důrazně. Běž za mě. To znamená, nestav se přede mne. Nechtěj se se mnou měřit. Běž za mě. Ty následuješ mě, ne já tebe. Máš pěkně zamotanou hlavu a já ti vyjasním myšlenky. Já jsem mistr. Ty musíš být dál učedníkem a následovat mě. A ne naopak. I když si dal dobrou odpověď, i když si dostal vnuknutí, musíš být dál učedníkem, nedávat si žádnou dovolenou. Uč se ode mě, běž za mě. A pak pokračuje a označuje ho jistým jménem, které je samo o sobě programem. Satane. Protože tvé smýšlení není z Boha, ale z člověka. A tady máme rovnici. Smýšlení. Jasně vidíme, že Ježíš napomíná lidské smýšlení. Vidíme tedy, že se lidské smýšlení může shodovat s myšlením nepřítele, protivníka. V tom spočívá význam satana, toho, kdo se staví proti Božímu plánu. A Ježíš kárá takovýto způsob smýšlení. Jasně, běž za mne a uč se, protože tvoje mentalita, tvoje myšlenky se v tomto případě shodují s mentalitou protivníka. A náš dnešní svět je plný takovéto mentality, kde oběť je těžko přijatelná. Chceme všechno a hned. Ale to není podle evangelia. Evangelium nám dává mnohem více, než v co vůbec můžeme doufat. Ale je to dobývání. Je to dar, o který musíme usilovat. Je to mentalita, jež si vyžaduje naši spolupráci na plánu spásy, který se týká osobně každého z nás. Musíme si v dnešní době dát pozor na své smýšlení i myšlení toho, kdo ještě před pár hodinami měl nějaké vnuknutí a komu bylo řečeno, blaze tobě. Vždycky můžeme podlehnout pokušení přizpůsobit se mentalitě světa, která častokrát může být shodná se smýšlením ďábla, nepřítele a satana. Když odmítá utrpení, bolest, jistě, že je těžké je přijmout, ale patří k životu. A Pán nás v evangeliu učí překonávat je a prožívat je v pokoji a s vírou a nadějí. Tak pozor na to, když někdy chceme vzít něco zkratkou.
protože Pán chce, ano, abychom vyznávali, že On je Mesiáš, ale také jaký Mesiáš? Ne jakýkoliv, ale Mesiáš, který vzal kříž, vystoupil na Kalvárii a nechal se ukřižovat pro každého z nás a otevřel nám cestu. A my ho musíme následovat. Nikdy se nevyvyšovat nad mistra, ale vždycky ho následovat. A stále se učit, že to, co on koná pro sebe i pro nás, je vždy to nejlepší. To se naučme, nepřizpůsobovat se mentalitě, mít se na pozoru a nechat se prostupovat Božím slovem. Tady máme pravou Ježíšovu tvář a jeho poslání. A tak se učme četbou Evangelia i Starého zákona pravé tváři Boží, která je zakrvácená a strnovou korunou, a to z lásky. On je Bůh, který se skutečně stal člověkem pro každého z nás. Učme se tedy četbou a každodenním praktikováním Božího slova, abychom viděli a měli v srdci otisklou podobu pravého Boha a pravého Mesiáše. S tímto přáním se loučím od Tiberiackého jezera. Questo è l'augurio, tanti saluti dal lago di Tiberiade.